Umělý trávník místo klasického autokoberce. Mým Trabantu, který ho dělám do JZD stylu, to byla skoro nutnost. Ještě by to chtělo nějaký kitky. Dlouho jsem přemýšlel, čím nahradím tady ty originální autokoberce mým Trabantu a pak jsem v obíčku našel tady ten bezvadný umělej trávník a říkám si, hele, to bude ono. Tvar jsem si nařezal jednoduše podle původních koberců, takže mi to tam všechno hezky krásně sedlo. A celkově si myslím, že se to celkem povedlo. Co na to říkáš? Přidal bys tam umělý kitky?